Takže ahoj a vítejte u 20. dílu naší série epických staveb, u druhé série, takže dnešním dílem zakončíme naší super ultra hustodémonsky krutopřísnou druhou sérii. Doufám, že vznikne třetí. Samozřejmě v popisku najdete link ke stažení téhleté mapy, kdyby tam náhodou nebyl, tak když tak napište do komentářů. A my jsme se vlastně na téhle mapě zjevili tady na té černé, cosi vysoké věži. A zjistil jsem, že je tady pec a nějaký další drobnosti. Je tady taky čestka, kde bylo brnění, který už jsem si vzal na sebe, ale nebudu vám to ukazovat, protože to není důležitý. Důležitější je to, že minulou sérii jsme zakončovali takovým 3D uměleckým, co si nevím co, uměleckým objektem. Myslím si, že to byla ta plechovka Coca-Coly. A teď jsem si říkal, že by to chtělo zase nějaké 3D umění, protože technických věcí jsme v této sérii měli dost. Takže jsem vybral takovou dost profláknutou stavbu, určitě jste ji určitě někde viděli, protože je tak známá, že ji každý Minecrafták rozhodně viděl. A půjdeme si ji ukázat, otevřeme a tam tadadá, je to tenhle ten útočící had na poušti. Vypadá to takhle z dálky naprosto epicky. Samozřejmě, že se budeme podívat blíž, prohlídneme si to. Zjistil jsem podle fotek, že uvnitř vede tunel, takže tam se taky podíváme, i když tam asi není nic extra zajímavého, protože tohle to není žádná survival mapa, aby tam byly nějaký dungeony a něco, kde bychom s něčím mohli bojovat. Každopádně to není v našem seriálu epických staveb úplně tak důležité. Takže opatrně slezeme dolů. Kravička, super. Slezeme dolů a půjdeme se podívat na toho hada. Nejdřív si ho prohlídneme, já trošku zrychlím, aby jsme to zbytečně nezdržovali tady tím hopsáním po té cestičce. Tak, vypadá to naprosto epicky. Z dálky to vypadá, že ten had je takový subtilnější, hubenější, ale když k němu přijdete blíž, tak zjistíte, že úplně tak hubený není, že je docela veliký. A vypadá to naprosto fantasticky. Epicky a fantasticky. A samozřejmě ten had musí mít nějaký takový rozměr, aby se do něj vešla i ta chodba vlastně, kterou tam autor udělal. A jak říkám, vypadá to naprosto epicky. Já trošku vylepším čas, protože koukám, že se nám stmívá, takže si hodíme sluníčko na druhou stranu. Tak to je pecka. Ten stín vypadá naprosto epicky. Tak a půjdeme se podívat takhle na toho hada z vrchu. Koukal jsem taky, že autor tady někde možná, nevím, jestli na té mapě ukazoval, jak si toho hada vlastně připravoval, aby byl asi proporčně co jakoby nejzajímavější. A jak vidíte, tak se tady do té tlamy dá vlíst. Teď jsme vlastně v útrobách hada. Jsou tady dveře, zavřeme za sebou. Je tady postel, crafting table a je tady i čestka. Kdyby náhodou. A ještě se půjdeme podívat ven, než půjdeme dolů. Protože ten had je docela dost dlouhý, takže předpokládám, že ta chodba, co vede v něm, je dost dlouhá. Ale jak říkám, vypadá to naprosto epicky. To oko, super. Ještě skočíme dolů. Tady někde ústí ta cestička, takže tady je někde vchod vlastně do dovnitř hada. Tak zavřeme tady poklop. A tady vlastně takhle pokračuje ta chodba až celým tím hadem, až to, ale nepůjdem asi dovnitř, když tak si mapu stáhněte a projděte si to, ale myslím si, že to není a zase až tak úplně důležité. Tady je kus toho vlastně, jako kdyby ten had vylez z té díry tady, no vypadá to naprosto epicky. Nádhera, prohlídneme si ještě hada ze zadu. Myslím si, že tahle ta mapa přesně pasuje na náš poslední díl druhé série epických staveb. Já doufám, že se líbí. A pokud se vám líbí, tak samozřejmě dejte like, případně okomentujte. A samozřejmě vzhledem k tomu, že je tohleto poslední díl naší druhé série epických staveb, tak pokud se vám celá série líbila, tak když tak zanechte samozřejmě komentář nebo like, případně napište, jestli chcete další sérii, což samozřejmě předpokládám, že chcete. Případně, co byste v té sérii chtěli nejvíc vidět za epické stavby. A asi se s hadem rozloučíme. Já doufám, že se všechny díly epických staveb líbily. Samozřejmě, jak jsem říkal, pokud zapomenu na ten save, tak mi to napište do komentářů, já ho tam hned přidám. A u třetí série epických staveb, u prvního dílu, se samozřejmě na vás zase budu těšit. Takže se mějte fanfárově a čau čau.